Stejně jako v předešlých letech se studenti školy Ekonom vydali na adaptační kurz k Máchovu jezeru, aby se poznali i jinak, než jen ve školních lavicích. Pro studenty byl připravený pestrý program, který měl prověřit nejen jejich fyzickou zdatnost, ale i schopnost týmové spolupráce. Kolik té školy je naprosto super, my jsme namíchaný od prváku až po čtvrťáky a fakt mě to tady baví. Kolektiv v škole je opravdu výborný, mnohem lepší, než jsem měl i ve třídě na základce, kde jsme vůbec žádnej nebyli. Tak ze začátku jsem se bála, protože jakože čtvrťáci, třetíáci, všichni starší, ale nakonec vyšlo najevo, že všichni se tady rozumějí a všichni jsou fajn a pokecám se, dá se říct, úplně se všema. Všichni jsou hodní a když něco nevím nebo se na něco zeptám ohledně školy, tak pomůžou. První den se studenti vypravili se svou třídou kolem Máchova jezera, kde při cestě plnili nejrůznější zadané úkoly. Směnili několik vyhořelých sirek nebo konali dobré skutky. Nebyla jediná chvíle pro nudu. I hned po návratu museli studenti svou trasu a s ní spojené zážitky znázornit na papír a vytvořit si tak vlastní mapu, kterou pak prezentovali spolužákům. Dalším jejich úkolem bylo zdramatizovat úryvek z Máchova díla Máj. Po dobré večeři všichni usedli k táboráku, kde byla spousta legrace, zpívalo se a vyhodnocovali se úkoly z celého dne. Líbí se mi tady moc, je tady super, takový lidi jsou tady super, učitelé jsou tady super a spoustu zábavy. Přibylo nám hodně nových studentů do první AM a první AO. Myslím si, že už se tady začínají zžívat s ostatními vyššími ročníky a je tu super parta, všichni si pomáhají a nemusíme tu řešit žádné zbytečné a hloupé problémy. Jsem spokojená, jsou tu super lidi. Následující den započal ranní rozcvičkou, kdy všechny zbudila trubka pana ředitele. Po snídani se studenti rozdělili do soutěžních týmů a poté dostali rozpis stanovišť s disciplínami, které museli absolvovat. Mezi ně patřilo střílení na terč, náročný výšlap po skalách na vrch Borný, závody šlapadel a nechybilo ani tradiční lezení v lanovém centru, kterého se zúčastnili i někteří z kantorů. Je to tady velmi úžasný, kolektiv je výborný. Pan ředitel je hrozně vtipný a suprovej. Tak na seznamováku se mi nejvíc líbí, že se vybralo dobré místo a počasí, že je dobrý. Líbí se mi to hodně, lidi spolupracují se vším, ředitel dělá atmosféru dobrou, dobře tu vařej, je skvělý počasí, všechno vychází zatím. Odpoledne téhož dne, po krátkém, ale zaslouženém odpočinku, se konala tradiční olympiáda v režii pana ředitele, kde nebyla nouze o spoustu vtipných momentů. Na první pohled zdánlivě snadné disciplíny potrápily nejednoho z nás, kteří jsme se zúčastnili. Nechybělo zatloukání hřebíků, házení kládou ani typický skok v pytli, nebo pro méně zdatné jedince inovace v podobě běhu s pytlem na hlavě. Po večerních hodinách všichni kvůli nepříznivému počasí usedli k ohni v zastřešené části tamnější restaurace, kde se za hudebního doprovodu zpívalo a tančilo. Já se seznamováku se mi moc líbí, učitelé nám připravili spoustu výborných aktivit a nejvíce se mi vlastně tady líbí lanový centrum. Seznamovák je naprosto super, jsme v krásné přírodě, lidi tady jsou strašně fajn, vyšlo nám počasí, vaří nám dobře, je to super. Hry jsou dobrý, akorát jsem si sáhl na pokraj svých fyzických a psychických sil. No. Následující den jsme se s dobrou náladou a bohatší o spoustu vzpomínek a momentů, které jsme tady společně prožili, sešli před autobusem, který nás zavezl zpět domů.